Vítejte u videonávodu, jak se poprvé přihlásit na stránky Brabenci EU. Při prvním přihlášení je potřeba udělat jednu malou věc, a to je potvrdit certifikát pro přihlašování. Takže najedeme si na pole uživatelské jméno, vyplníme uživatelské jméno, vyplníme heslo a cvakneme na přihlásit. Teď nás prohlížeč upozorní, že certifikát je potřeba uložit, takže najedeme na položku Vím, o co se jedná, přidat výjimku. Je důležité zaškrtnout, uložit tuto výjimku trvalé, aby při dalším přihlašování už jsme tenhle proces nemuseli opakovat. Teď už stačí jen cvaknout na tlačítko Schválit bezpečnostní výjimku a znovu odeslat formulář. A jste přihlášeni na stránkách Brabenci EU. Teď si ukážeme postup v prohlížeči Opera. Je to podobný jako ve Firefoxu, takže vyplníme uživatelské jméno, vyplníme heslo, cvakneme na tlačítko Přihlásit. Opera nás zase upozorňuje na bezpečnostní certifikát. Tady na horním panelu si přepneme na tlačítko Zabezpečení, aby jsme mohli zaškrtnout políčko Pamatovat si mou volbu pro tento certifikát. To nám zajistí, že příště už tenhle proces nebudeme muset opakovat. Pak stačí zmáčknout tlačítko Přijmout a stránka se znovu načetla a jsme přihlášení. Nejjednodušší postup nás čeká v Internet Exploreru. Bohužel Internet Explorer si neumí zapamatovat potvrzení certifikátu, takže je potřeba při každém přihlašování ten proces absolvovat znovu. Vyplníme uživatelské jméno, vyplníme heslo, použijeme tlačítko Přihlásit. Teď je potřeba, tady je anglická verze tohoto hlášení, možná uvidíte českou verzi, která bude podobná, a je potřeba potvrdit volbu, pokračovat na tuto stránku. To odklepneme a zase jsme přihlášeni. Pokud máte problém i nadále s přihlášením na stránky, napište nám na e-mail a zkusíme to nějak osobně vyřešit.